Ale poď! Vrátí a jsi vevnitř, tam chtějí dát, no škoda. Na cíle! Je vás tam borba navíc. A i když se vrátíte jednomu, nesmíš jenom ztratit balón, jo? Je vás tam borba navíc. Nestratí jenom balón! Tak. Jdu, je vás borba navíc! Chodě mi do těch posledných píček, ty vole. Nemůže pracovat, ty vole. Tam,
vás, ať se nedostáváte do souboru! Pojď, Davide, jdi tam. Jardo, dlouhej balón, Jardo. Peťo, ale jo, Peťo. Peťo. Dobře. Po zemi byli. Míro zposunul. Duf, jo? Smagy zatahuje. Tak, tuhle to zavři. Tam. Nevadí. Zavřeme ty, vždycky mezi těma dvěma. A ty si nehod zase k němu. Před něj. Thank you.
Dejme. Tandem, Jardo. Tak, otevři ho, to je ono. A jdeme, pojď! Pojď. To je ono, je, pojď! Krása. Je, ono, teď to je konečně, super! Dobře, Jardo, a je paráda, super! To je ono! Jarda, Davy, Billy, super, to je ono, zrychlený, všechno zrychlený, není souboj, nemůžou do toho si vzít. To je ono, je, pojď! Krása. Teď to je konečně, super! Dobře, Jardo, a je paráda, super! Pojď!
Teď, pojď, vyjeď, Jufe, vyjeď, vyjeď, Jufe. Ještě. Ještě, Vili, ještě raj. Dufovi. Káňo, nazem, Káňo, nazem, Káňo, nazem, Sáv. Číš, jo? Číš, Káňo, číš. Ne, Jardo, ne, Jardo, veš? Jardo, vstával se s už blíčko k ním. Ne, Lidu. Tete, vy, Šeďo. Teď. Lou. Pojď on! Posuněno. To je ono. Výborně, Davide, to nevadí, je to skvělé. Dobrý, dobrý. To je ono. Marti, pojď do Jančele, pojď. To je ono. Je to pískavé. Zastav, dej to do autu, Šeňo. Dej to do autu. Tam, když tam máš pokyn od rozhodčího. Marty, Čiča, Sálo, kde to tam? Nahoru se dívej. Den! Pojď, Jufe. David je skvělé. Skvěle, Davide, výborně. Bacha, jo, bacha, Čičák, chytáme se, Dufek, Duf ti pomáhá. Se tam cici, bacha, pojď za něj. To je ono, výborný balon, to je ono! Nevadí. Dobře, Bíro, to je ono, vybrané. Dušo! Pojď tam. Dobře. Máme tam stejně přesilu, jo? A jde, moc si jít, jo. Ne, počkej si, Dufe, jo? Počkej si, Bíro, jenom za tak, jenom tohle. Tak, posunem celý blok, počkáme si. Nemusíš, Bíro, jo? Nemusíš je teď. Tak, teď jo. Tady jdeme. Teď tě máme. Pokračujem, jo? Pokračuj, celý blok. Teďko! Ano, výborně. A vidíš to, to je ono. A jdeme. Jdeme tam, jo, Dufe. Pojď. Konečně! Davide!
Teď má. Teď jdeme, dobře. To je ono. A zrychlej jenom přihrávkou. Zrychlej. Já nemám za bol. Ať to nespracuje. Ať má dva hráče proti sobě. To je ono. Ano, to je ono. Jeden jde proti, jo. Jeden jde proti, ať jde zvedá hlavu lidi. Ucítit. Zůstaň u té tečka, tím spíš. Posuň Jardu Kužela, zatáhni místo. Jardek. Máme tady jedno venku, jo? Doprava se posuneme víc, jo? Doprava Bínos. Nebo jen napře. Můžeme. Teď to sežerem, jo? David se posune, jo? Už se posuneme. A David to posune, překřížíme se potom, jo? To ono. A Bíros se nasuje, jo? David, jej tam. Ještě další. Smagy, nemoc, jo? Jarda zavídá za tebou. Dobře, to je ono, Bíros. Zavři to. Hned, Heidi! Tak, to je ono. Davide, vracej se! Dobře. Balon. Jino, balon. Z místa přestupku nebylo. Srovnáme to. Čeďo, víte, jo? A pojď za něj. To je ono, a máme zepředu. Skvěle, čistý. Tohle není faul. Dívej se tam, Heidi, zkus Heidi ho jenom. Tak, to je ono. Jenom lehce. Davide, zůstávej za něj. No. Počkejte si na blbou přihrávku, pojď se, vrať, pojď tam do tý pravý. Počkejte si, buďte trpěliví. Celý blok, tohle to hrydej! Do prčič! A to je ono, Jarda zastoupí, zase Bíros, pojď. Tak, tohle je ono. No. A tam si to pohlídej jenom. Dojedou tu, pojď. To není nebezpečné. Posun nahoru. Když se točíš, brankáři. Ale musí být i před ním. Jsi sám úplně. Škoda. Nevadí, nic se neděje. Buďte u sebe. Tady je míš. Buďte u sebe. Masku, musíme blíž k sobě. Čekej. Vem to, Máro, pode.
Půjďal ty vole. Michale, super, to je ono. Nech ho zpracovat. Ty jo, rychle zase makáš kontru. A pracujem. A spolu pracujem. Hraj, máme auty, jdeme. Pokročujte tady 2-1 teda. Vyčkejte, vyčkejte jo, jsme u sebe, ale musíme být u sebe. Tam jsou 2-2 zase, Šeďo. Ušedíš. Tak, a to je ono. No, to je jednoduchý. Tak, to je ono. Jar. Dobře. Jo, buď. Hajdi, jo, jsme připraveni, jo. A tam máte přesilu stejně, jo. Pojď a vyžijem, to je ono. Super, ale, to je ono. Jo, posuň to, dělej, ať to čišat, Šeďo. Tak, už jsme postavení. Smagi, jdeš do pozice. Výros. Jenom zavři výroz, jo, jenom zavři kličku, tak, to je ono. A teď to máme, teď ho máme! Hraj se! Dokončuj! Hraj mi před tím mákrem, ta 16, pomož tam. Teď je zdvojíme, jo. Fantazie, nádherný balon, to je ono. Výros, krásný balon, ty vole. Zase před doma, hezky.
zavři, tady mi to zavři. Tamhle je balón. Davide, pojď mi zavřít ten balón. A vyjedem. Ne, Jardo, to nemusíš. To je ono, bílo, stáka, jdeme. Hezký, to je ono. Jdeme, jdeme, všichni vysoko, všichni. Čekej, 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 vracíme, jo? Pojďme nahoru. Důvně, důvně, do kůže. Ještě jednou. Ještě jednou. Vracej, vracej, Dufe. Vracej, vracej. Pak a záda budeš, Dufe, jo? Posi, tam musíme dojet. Jsi sám, ty. Dokuj se, ty vole. Záda, záda, záda. Hraj, hraj. Hraj, hraj. Hrajem, jo, hrajem, hrajem. Tak, Jarda, posune, spagy dolů, spagy kousek dolů. Ať tam není vodina! Tak. Ne, spagy! Jeden tam musí jít a Jarda posune. Jarda zůstává, pořáhlej trojúholník, posun. Trojúholník vejš, Jarno, vejš. Ajdi si dej, Jarda vejš. Je ono, jo? Pidu, tak. Řekni mu to Štěpo. Ty vracej, dělej, smagi! Smagi, ty vracíš! Teď zase Ajdi ve vzduchu. A zase zatáhne jeden, tak. David pomáhá, David je zevří střed, jo. Tak, to je ono. No a máš balón. Nech to čelem. Thank you.
a pokračujeme, jo? To je ono, jdeme. Pojď, máš to akorát. Dobře, dobře. Otoč se s tím. Jde mu to hnát, jsi sám? Vejš, Vojto, vejš! A pojď! Sám, přestaňte, jo. Thank you.
Jdeme dál, dobře Jardo, dobře Jaro. Pojď, pojď Fílo, dobře, dobře to je. Švarcino, středního! Jdi tam! Dobře, pojďme na rohu, Vojto, dělej, reaguj! Jožo, střed! Dobře, Tome! Dobře, Tomáši! Fialko, jsi čerstvej, budeš tam jezdit! Pojď tím pomoct dozadu, klidně! Pojď, dělej! Fialko, jeden! Na těsno. Super, tahej, dále, odskoč mu.
Pojď mu ale, pojď mu rifále, pokračuj! Jarouši! Přidáme! Pepo! Pepo, přidáme! Se sclidura.
dobře, dobře. Ano, dobře. Musíte, tady jste dva, musíte jeden do zádce, prohoďte, jeden musíte pomoct. Posí! Musíte kontrolovat, že vám vyjdu. Pojď, ale! Seď ho, posun to, tady, sám, sám, pojď mi přes ten střed, už to je ono. Je tam 13? Thank you.
Došli zase. Přetlačte, pěšo. Jaru. Ještě. Dobře. Lajnu, lajnu. Go!